Tak prosím ještě jednou velký potlesk pro sbor Gymnázia náměstí Tomáše Garrigua Masaryka pod vedením sbormistra Karla Dvořáčka. To je tento sympatický pán. Hezký dobrý podvečer, dámy a pánové. Děkuju vám, že jste přišli. Děkuju vám, že vás přišlo tolik, protože jedním z našich cílů nepochybně bylo to, aby právě 17. listopad v tomto městě byl připomenut a oslaven přece jenom ve větším počtu, než tomu bylo v minulosti zvykem. Proto jsme se spojili. Spojilo se město, příspěvkové organizace, neziskový sektor, projekt Živý Zlín, zároveň i některé soukromé firmy, spojil se s krajem. Všichni jsme se spojili proto, aby bylo možné právě dnes v podvečer klidně, slušně a třeba i s nadhledem si připomenout to, co bylo a případně se i vyslovit k tomu, co je, či co bude. Protože myslím, že je potřeba něco takového dělat. Jak říká Hanka Mikulášková, slušně, přestože existuje internet. To se mi velmi líbilo. Nemohli jsme začít jinak než písní studentskou hymnou Gaudamus Igitur, jejíž první sloka by mimochodem šla přeložit zhruba takto. Radujme se, přátelé, dokavat jsme mladí, až nám sejde mládí z tváří, přijde bolestivé stáří, do hrobu nás vsadí. Právě tak to začalo i 17. listopadu 1989 na Albertově, protože i tehdy si připomínali události nejenom říjnové, ale i listopadové z roku 1939, kdy byly krvavě potlačeny demonstrace, poklidné demonstrace v tehdejším protektorátu Čechy a Morava. Jak velmi dobře víte, při příležitosti oslav státního svátku Československa 28. října 1939 v Praze byl zraněn student lékařské fakulty Univerzity Karlovy Jan Opletal a zabit pekařský dělník Václav Sedláček. Jan Opletal podlehl svému zranění 11. listopadu. Jeho pohřeb se poté konal 15. listopadu právě na Albertově a poté následovaly demonstrace, které byly připomenuty právě v roce 1989. Říkám a připomínám to proto, že společným jmenovatelem roku 1939 a roku 89 bez pochyby byly pojmy jako vzdor a svoboda. A já bych si velmi přál, aby právě svoboda byla i společným jmenovatelem pro naše dnešní setkání. A nyní mi dovolte, abych na pódium pozval jednoho ze svolavatelů dnešního shromáždění, primátora statutárního města, pana Miroslava Adámka.
Dobrý večer, milí Zlíňáci. Já vám moc děkuju za to, že se této dnešní akce účastníte a že jste si udělali čas a přišli sem na náměstí Míru. Jsem rád, že jsem nekecal v Praze na Staromáku, když jsem nechal pražské pozhradí pozdravovat od toho zlínského. Zlín a jeho občané byli vždycky velice aktivní a velice citlivě reagovali na dění v republice. A i dnes, možná jste sledovali přímé přenosy, jsme se přidali k městům, které si připomínají 17. listopad, svátek svobody. Vidím tady jeden velký rozdíl, protože v posledních několika letech jsem to se svými spolupracovníky, tady tyhle oslavy 17. listopadu, vždy organizoval z magistrátu. Ale asi něco v naší společnosti kvasí, protože letos toto setkání nemusí pořádat politici. To je velký rozdíl. A již včera tady na náměstí přišli studenti a musím se ale přiznat, že bych rád viděl dnes večer tady s námi se všemi. Dnes je tady toto setkání opět organizováno tak jako v listopadu 89 naším divadlem, hlavně naším divadlem. A my ostatní a všichni aktivisté se k ním rádi přidáváme. Určitě cítíte jako já, že prožíváme opět neklidné období. Chtě nechtě si musíme přiznat, že se naše společnost rozděluje a polarizuje. A bohužel teď budu střílet do vlastních řad, k tomu přispívají i politici, a to zejména ti nejvyšší. No a z toho plyne, že nás něco nutí jít spontánně sem, přijít na náměstí a uspořádat takovou akci, jako je ta dnešní. Vloni jsme víc vzpomínali na rok 39. Letos budeme víc vzpomínat na rok 89, protože podzim roku 80 byl parádní a stál za to. Tentokrát jsme tady ne proto, abychom svrhávali nějaký režim, abychom dělali revoluci, ale jsme tady proto, že režim liberální demokracie je nastolen, ale nastal čas ho udržet a zkultivovat. Cítíme opět potřebu říkat veřejně svoje názory a chceme o nich také diskutovat. A diskuze je právě nejlepší obranou proti hloubení příkopů mezi lidmi. A tak to cítím. Mějme odlišné názory, ale diskutujme o nich v klidu a bez urážek a osobních antipatií. To je demokracie, demokracie neboli vláda lidu. Užijme si dnešní oslavu, užijme si 17. listopad, Den svobodných názorů. A děkuji za nás, za všechny, našim divadelníkům, za pozvánku na náměstí i za to, že se přidali k výzvě ostatních divadel v republice. A na závěr jenom takové drobné povzbuzení. Starejme se dál, každý z nás, o věci veřejné. Pracujme na zachování demokracie, buďme vstřícní k sobě navzájem, buďme vstřícní k městu. No a ti z vás, kdo jdou do divadla potom, těm přeju pěkný večer, kabaret, ovčáček, čtveráček a panáček, jak my máme pracovní název s Petrem, stojí za to. Takže děkuji ještě jednou, že jste přišli a předávám slovo opět Petru Michálkovi. Děkuji, primátor města Miroslav Adámek. Když jsme chystali tento večer, bavil jsem se s několika pamětníky o tom, jaká kapela by měla tady dnes večer zahrát. A byla tam naprostá a jednoznačná shoda. Jestli kapela, tak Blues Station, která vám právě teď za chviličku zahraje. Ještě k tomu plátnu. My teď změníme, pokud to bude možné v režii tak udělat. Na chvíli se odpojíme od Václavského náměstí a pustíme vám bez zvuku autentické záběry z roku 89 ze Zlína. Takže Blues Station. Thank you.
Děkujeme. Blue Station, výborně. Tak a nyní mi dovolte, abych pozval na jeviště alespoň čtyři, možná jich bude i víc, protože jsme to do poslední chvíle řešili, pamětníky, to znamená ty, kteří byli tenkrát opravdu u toho, zakládající členy Občanského fóra ve Zlíně. Já doufám, že pomalu začnou přicházet na pódium. Říká se, že v dnešní době lze zpochybnit úplně všechno, ale čas od času si naštěstí můžeme říct, že to není úplně pravda, protože jsou pořád ještě věci, které jsou zřejmé. A to je například osobní statečnost těchto mužů, kteří právě teď přicházejí. Prosím, pojďme jim všichni zatleskat. Mm-hmm.
Tak to jsou oni, čtyři mušketýři. A já poprosím prvního z nich, pana Ivana Kalinu, a protože mám tendenci ho stále oslovovat pane řediteli, tak jako se to dělá u prezidentů, tak pane řediteli, vy jste byl tenkrát v divadle to všechno začalo, tak by mě velmi zajímalo ty úplné začátky, kdybyste mohl připomenout. Děkuju, pane řediteli. Jak to začalo, já to vemu stručně. Moje žena převzala telefon, ve kterém jí v sobotu odpoledne tajemnice divadla měla k nám asi důvěru, nadiktovala text výzvy studentské. Večer tehdy se rekonstruoval velký sál, takže jsme hráli ve studiu, hádejte, jak se jmenovalo, Studio G tehdy, tak jsem přečetl výzvu, diváci chvíli se domlouvali, pak se zvedli a odešli. A v neděli vstoupilo oficiálně divadlo do stávky. Dovolte mi jednu větu, jsem hrdý na to, co divadlo v následujících týdnech tenkrát dokázalo. A skočím hned dál, i když pan ředitel chtěl jenom začátek. Potom jsme přivítali na náměstí Tomáše Baťu, téměř 50 tisíc lidí. Přivítali jsme na jaře i nového prezidenta Václava Havla. Ohromný zážitek byl, jak se během jedné noci všichni zlíňáci přestěhovali z Gotwaldova do Zlína. A potom byla zrušena cenzura, připravovali se svobodné volby, no a to byl ten základ demokracie. Takže hlídejme si svobodu slova, hlídejme si svobodné volby, ať se nemusíme stěhovat třeba do Putinburgu. Děkuju. Děkuju, pane řediteli. Druhý mušketýr je signatář Charty 77, jeden z mluvčích občanského fóra, pan Bedřich Koutný, kterého bych poprosil také o krátkou vzpomínku. Co vám se vybaví, když se řekne listopad 89? Krásný podvečer, dámy a pánové. Jsem velmi potěšen, že se nás tu sešlo tolik a dovolte mi krátkou vzpomínku, jak jsme prožívali 17. listopad 89. Toho dne jsme se sešli s přáteli v jednom zakonspirovaném sklepě v Otrokovicích a začali jsme tisknout samizdatový měsíčník Sport, což mnozím vás nic neřekne, ale byl to předchůdce dnešního Respektu. A řeknu vám, že ty články v tom obsažené byly velmi depresivní. Některé komentáře prostě říkali, že označovali Československou republiku jako černou díru uprostřed Evropy. Uvědomme si, že v té době už vlastně padly všechny totalitní režimy ve střední Evropě. V Německu se bourala berlínská zeď a u nás se zavírali lidi za podpis nebo petice několik slov. Taková byla situace. Samozřejmě v tom sklepě jsme měli puštěnou jako vždy svobodnou Evropu, poslouchali jsme vývoj událostí, Albertov, Národní třída a tak dále a tak dále. A při té práci jsme samozřejmě se dozvídali nové a nové komentáře, které se vztahovaly k těmto událostem v Praze. A někdy v neděli ráno jeden z kolegů říká, chlapi, už to asi nemá smysl tisknout, protože už to tady prasklo. A nakonec díky jednomu z nás, který to ještě dotiskl, už to nebylo v tom nákladu 2000 výtisku, jak jsme dělali předchozí čísla, tak ten časopis nakonec vyšel pouze pro sběratele asi v počtu pár set kusů. A tady je důkaz, tady, mám ho tady sebou, takže opravdu existuje a já jenom si přeju, abychom nezapomínali, abychom ten odkaz prostě vedli v patrnosti. Děkuji za pozornost. Děkuji, pan Bedřich Koutný. Třetí mušketýr je divadelní a filmový dramaturg, pan Jan Gogola, zároveň pedagog JAMU. Mě dodnes mrzí, že jsme se na této škole minuli, ale pane profesore, i vás poprosím o krátkou vzpomínku. Dobrý večer. Tak mě vyslali kolegové z Kopce, z Kudlova, jako zástupce sem dolů do divadla, kde seděli hoši ze Spusy, z pluku přátel USA. Ptali jsme se na standu, který byl tenkrát ještě daleko. A představte si, že tam přijdou lidi, kteří
nejsou nějak školení, kteří vůbec nemají stižádost dosáhnout nějakých vysokých postů a teď najednou mají něco vést, řídit, organizovat. Takže byly to takové velice hektické začátky, ale já jsem potom přešel do svého rodného města, takže to můžu říct, že to tady kluci ve Zlíně, jako to občanském fórum, skvěle zvládlo a už jenom poslední vzpomínku, do smrti nemůžu zapomenout na to, co se tady dělo při návštěvě Tomáše Bati na tomto náměstí. Takže aspoň pambu zaplatají za tyto zážitky, protože už mi nikdy my starší nevěřili, že se ještě dostaví. To je vše. Moc krát děkuju, pan Jan Gogola, a Ivan Kalina mě teďka špitnul velmi správně do ucha, abych připomněl, že jednou z velmi zásadních postav občanského fóra byl pan Karel Pavlištík, který se omluvil pro nemoc, takže ho tímto nadálku zdravíme. Čtvrtý mušketýr, jak tady padlo, byl v tu chvíli velmi daleko, byl v nuceném exilu v Polsku, zjevil se, jak se dokonce i píše takhle dramaticky, až 10. prosince na demonstraci na Václavském náměstí, takže otázka na pana Stanislava 9. Jak on to prožíval na dálku, jaké to bylo vlastně nebýt na začátku u toho? Tak dobrý večer všichni, taky všechny zdravím. Ta moje přítomnost v Polsku byla bohužel teda nucená, protože jsem musel utéct před komunistickým kriminálem, protože můj zdravotní stav tehdy po 60-denních hladovkách byl docela špatný a další kriminály bych už nepřežil, tak jsem se musel jaksi usídlit mezi přáteli do Polska, kde už sice jakýmsi způsobem vládl pokulatém stolu, vládla prostě solidarita, tak u nás to samozřejmě nebylo. Já jsem ještě 16. listopadu si vzpomínám, po té, co jsme dostali informaci z Prahy, že mě státní bezpečnost objevila i v Polsku a že mě hodlají vydat do České republiky k trestnímu stíhání za opuštění republiky, tak jsem se ještě 16. listopadu stěhoval. Stěhoval jsem se asi třikrát v tom Polsku, a ten 17. listopad jsem prožil vlastně na takovém sídlišti, trošku mi to připomenulo tady naše jižní svahy, ale kde už mě teda konečně nenašli. A samozřejmě tam i v Polsku byla k dispozici Česká televize, byl to český program Dvojka tehdy, a samozřejmě poslouchal jsem Svobodnou Evropu a byl jsem docela nadšený, že tady začala tato věc a jenom jsem si přál, aby se to rozloslo do větší míry, co se taky nakonec stalo. Takže já jsem byl jak na trní, pořád jsem každý den sledoval veškeré vysílání, zprávy, všechno, ale bohužel polští přátelé mě nechtěli pustit zpátky, protože jaksi z bezpečnostních důvodů. Takže já jsem se vlastně do Česka vrátil až toho 10. prosince, kdy si pro mě přijeli kluci ze Zlína, jinak bych možná přijel ještě později. Ale když jsem se vrátil do Prahy a potom do Zlína, tak jsem se samozřejmě pustil do práce a výsledek je, že tady dneska stojíme naštěstí a doufám, že to takhle půjde dál. Já bych ještě chtěl říct na závěr jednu věc, že nastolí totalitu trvá jeden den, jak jsme se přesvědčili v únoru 48, ale vybudovat skutečně fungující demokracii trvá desetiletí. A já doufám, že jsme na správné cestě a dnešní den je toho i dobrou připomínkou. Děkuji vám. Stanislav 9. Moc krát děkuju. Prosím, obrovský potlesk pro tyto 4 statečné muže. Nebyli samozřejmě sami, ale reprezentují tu statečnou část, která tenkrát do toho šla. Aniž mohla tušit, jak to všechno dopadne. A protože teďka dostáváme informaci z Prahy, že ten plánovaný telemost se chviličku posouvá, tak poprosím, aby kapela Blue Station zahrála další píseň. Gypsy woman told my mother before I was born, who's my boy child coming? He's gonna be son of a gun. He's gonna make pretty women a job and shine.
and the world gonna know what it's all about. Yeah, I'm here. Black and born, I got mojo too. I got them chalk kangaroo. I'm gonna mess with you. I'm gonna make you girl lead me by my hand. Then what I know, what is Gucci Gucci man? I'm here. Děkujeme moc. My děkujeme vám, chlapi. Jste úžasní. Tak, a na toto jsem se velmi těšil. Dámy a pánové, přichází herečka Městského divadla ve Zlíně, paní Helena Čermáková. Paní Helenko, já vás poprosím, jestli byste, nebo my jsme si vlastně, ano, ne, možná tady na ten bude sběrací, jestli by si mohla zazpomínat, za jakých okolností si tenkrát zpívala modlitbu pro Martu. No, když s tím přišli kolegové z divadla, tak jsem byla poměrně vyděšená, protože stejně jako dnes to cítím do jisté míry jako troufalost. A rozhodně mi nebylo lehko. Na jednu stranu jsem to brala jako velkou poctu a na druhou stranu to byla velká obava. Tu mám i teď, ale ty chvíle byly tak pohnuté a tak krásné, že jsem ten strach překonala a
Byla jsem vlastně velmi vděčná za to, že někdo o mě tímto způsobem vůbec uvažoval. Jen jsem se bála, aby mě lidé nevypískali tak. Když se to nestalo, teď možná se to stane dnes. Tedy tehdy, tak se to možná stane dnes. Já myslím, že ne. Helenko, všichni čekáme na tvou modlitbu. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svárty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý cítí sedvu svou. Modlitba má ta, ať promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Paní Helena Čermáková, která mimochodem zítra má premiéru v dílně s šanzonovým večerem Tolik bylo dní. A nyní mi dovolte, abych na pódium pozval velmi vzácného hosta, dramatika a spisovatele, svého času také ministra kultury České republiky, nebo chcete-li předsedu Poslanecké sněmovny, pana docenta Milana Uhdeho. Pan Milan Uhdy je, to mohu prozradit, zároveň takovým neformálním členem neformálního poradního orgánu ředitele příspěvkové organizace Městské divadlo ve Zlíně, která se jmenuje, tak jak vymyslel zde přítomný Tonda Bajaja, Babo Raď. Takže pan docent Uhde je zároveň velmi spřízněn se Zlínským divadlem a já ho nyní poprosím o jeho příspěvek. A jestli mohu, pane docente, na tento mikrofon. Vážení přátelé, promlouvat prózou po té, co dozněla modlitba pro Martu, je pro mě velice těžké. Vláda věcí našich se skutečně do našich rukou vrátila. Teď máme starost o to, aby v nich zůstala a aby zůstala věrná myšlenkám, v jejich rámci se zrodila, myšlenkám demokracie, svobody a solidarity všech vyznavačů těchto hodnot kdekoliv na světě. Ta starost většinu z nás a mě přivedla na toto náměstí. Přál bych si, abychom zůstali v tomto duchu pospolu, i když toto shromáždění za chvíli skončí. Děkuji vám, že jste mě vyslechli.
Přátelé, já vás jenom pozdravím za kapelu Blue Station a myslím, že není potřeba už nic říkat, protože mluveného slova je zde dost, takže my promluvíme hudbou, jak se říká. A ještě jenom přidám, že děkujeme víceméně pro nás ctí, že si na nás vzpomněli staří přátelé, že Blue Station kdysi v dobách toho temna už začínal hrát a pořád hrajeme. Ještě. Raz. Já nyní poprosím, aby přišel i Tomáš Spurný, který vám vysvětlí, proč přenos z Václavského náměstí Pasterný, a který vám vysvětlí tady na ten mikrofon, proč tedy přenos Václavského náměstí a jestli je vůbec technicky možné, že se teďka spojíme právě s Václavákem. Tome, je to tvoje. Jaroslav Spurný bude až v diskuzi v divadle. Možná to bude takové malé překvapení, protože tady běžel už před začátkem programu přímý přenos z Václavského náměstí a my budeme možnost Václavské náměstí pozdravit. V tuto chvíli tam dospívají poslední píseň. Probíhá tam koncert pro budoucnost, který je vyvrcholením celých těch oslav Festivalu svobody, které probíhají po celé Praze a právě ty všechny proudy míří teď na Václavské náměstí, kde je zhromážděno několik tisíc lidí.
třeba se dozvíme, že desítek tisíc lidí po čase, možná i 100 000 lidí, nevím. Každopádně moje žena tamhle je na telefonu s Prahou, takže až nám mávne, budeme moci pozdravit Václavské náměstí do kamery, která je umístěna pod tou režií. Ten pozdrav první půjde od nás k ním a potom snad Václavské náměstí taky pozdraví nás. Vzhledem k tomu, že jsou různá zpoždění, tak uvidíme, jestli se to podaří tak, jak jsme si naplánovali, ale aspoň trošku nějaké napětí. Teď poprosím režii, jestli by Václavské náměstí nepustilo. Teď, co se tam děje, bude to s nějakým zpožděním, ale snad se to vyvede. Potom, co nám řeknou teď, tak prosím o stlumení Václavského náměstí, uděláme pozdrav. What's on your mind? What's on your mind? Takže vypadá to, že nemáme žádné zpoždění. Děkujeme a makejte. Žádné, aspoň pár vteřin. Tak jedeme. Tak to byly The Prostitutes. A zásadní informací pro tento večer a vlastně celý den je, že Festival svobody a ty hodnoty, které si jeho prostřednictvím připomínáme, pochopitelně není jenom pražskou akcí. A to znamená, že prostřednictvím různých regionálních iniciativ se tento festival a vlastně jeho myšlenky dnes nějakým způsobem připomínají a konají i v dalších regionech a městech České republiky, například v Brně, v Plzni, v Českých Budějovicích, v Karlových Varech, ve Zlíně nebo v Pardubicích. Takže já bych poprosila... Takže poprosím, stlumte Václavské náměstí, máme tam zpoždění, takže v tuto chvíli jsme živě na Václavském náměstí. My tady ze Zlína zdravíme Václavák v Praze. Vážení spoluobčané, milí přátelé v Praze, za organizaci tohoto shromáždění, za organizační tým zde ve Zlíně bych rád vyslal vzkaz lidem na Václavském náměstí v Praze. Souzníme s podstatou vašeho shromáždění. Připojujeme se k memorandu Festivalu svobody. A to hlavní, nejste v tom sami a nikdy jste nebyli. Ještě jednou zdravíme ze Zlína. Poprosím, pusťte Václavák. Festival svobody a ty hodnoty,
které si jeho prostřednictvím připomínáme, pochopitelně není jenom pražskou akcí. A to znamená, že prostřednictvím různých regionálních iniciativ se tento festival a vlastně jeho myšlenky dnes nějakým způsobem připomínají a konají i v dalších regionech a městech České republiky, například v Brně, v Plzni, v Českých Budějovicích, v Karlových Varech, ve Zlíně nebo v Pardubicích, takže já bych poprosila... Takže poprosím, stůmte Václavské náměstí, máme tam zpoždění, takže v tuto chvíli jsme živě na Václavském náměstí. My tady ze Zlína zdravíme Václavák v Praze. Ahoj! Vážení spoluobčané, milí přátelé v Praze, za organizaci tohoto shromáždění, za organizační tým zde ve Zlíně bych rád vyslal vzkaz lidem na Václavském náměstí v Praze. Souzníme s podstatou vašeho shromáždění. Připojujeme se k memorandu Festivalu svobody. A to hlavní, nejste v tom sami a nikdy jste nebyli. Ještě jednou zdravíme ze Zlína. Poprosím, pusťte Václavák. Festival svobody a ty hodnoty, které si jeho prostřednictvím připomínáme, pochopitelně není tak, jenom... Výborně, je to neuvěřitelné, ale povedlo se... Tak tímto možná... Tomáši, díky, poprosím stlumit Prahu teďka. Je to neuvěřitelné, že takhle jde stlumit a to a v časové smyčce se ocitnout. Jestli dovolíte, tak jenom ještě krátký komentář k tomu, proč se dnešní shromáždění vlastně jmenuje Nemůžeme mlčet. Městské divadlo Zlín se, jak již bylo řečeno panem primátorem, přihlásilo k iniciativě dalších divadel, které jsou sdruženy pod Asociací profesionálních divadel, právě k této iniciativě a to z jednoho jednoduchého důvodu. Velmi často se totiž bavíme nejenom ve vedení, ale i jaksi napříč těmi úseky o společenské situace a čím dál častěji jsme docházeli k tomu, že těch slov, která jsou ještě dřív, než jsou vyřčena, jsou frázemi, jsou vlastně prázdná, jsou zpochybňována, vůbec není jasné, kde je pravda, kde je lež, tak čím dál častěji sami sebe jsme ubezpečovali v tom, že to vlastně jediné, co je možné udělat, je mlčet, protože přidávat další jaksi výkřiky do té hlušiny vlastně vůbec nemá žádný smysl. I stalo se, že jsme měli opravdu takové mlčenlivé období, ale tak, jako jsme došli k tomu, tak jsme stejně tak došli k tomu, že toto není ta správná cesta a že prostě nemůžeme mlčet a nemůžeme rezignovat na to vyjadřovat se k těm úplně nejzákladnějším hodnotám. Proto vězte, že pokud si budete chtít přečíst něco o této iniciativě, můžete tak učinit na webových stránkách divadla a zároveň můžete, pokud budete chtít, samozřejmě dnes večer nebo kdykoliv jindy následující dny podepsat v divadle petici, která se k tomuto vyjadřuje. A nyní Tomáše poprosím, aby v podstatě, dá se říct, shrnul všechno to, co zde bylo řečeno prohlášením za organizátory tohoto shromáždění. Já se především na začátku omluvím, protože jak jsem byl v tom stresu, jestli to vyjde, tak jsem vás ani nepozdravil, takže dobrý večer vám všem tady na náměstí. A teď jenom velice stručné shrnutí i odůvodnění toho, proč jsme vlastně chtěli rozšířit to podstatu našeho shromáždění taky o nějakou protestní část. Společně s Městským divadlem ve Zlíně jsme zorganizovali toto shromáždění nejen z důvodu vzpomínání, ale také proto, že jsme znepokojeni aktuální situací v zemi. Nechceme jim přihlížet postupnému zpeněžování demokratických hodnot, které se od pádu totalitního režimu složitě obnovují a za něž mnozí naši občané v minulosti položili život. Nesouhlasíme se zahraničí, spatřujeme spíše zájmy vlád Ruska a Číny, jejichž lobbysté opanovávají naši politickou scénu. Ano, jsou volby, kterými se dá mnoho změnit, ale jsou také události, na které je třeba reagovat okamžitě, obzvlášť ve chvíli, kdy naši představitelé projevují velkou slabost. Právě události letošního října zviditelnil je dlouhodobější snahy některých našich představitelů o odklon naší země od obhajoby lidských práv, které jsou přitom integrální součástí demokracie. Pokud tomuto plíživému odklánění budeme jen mlčky přihlížet,
posuneme se v pseudodemokracii. Proto se připojujeme k výzvám určeným především parlamentu České republiky, aby vrátil kurz zahraniční politiky České republiky ke směru suverénní demokratické země. Děkuji. Děkuji za toto prohlášení, za tato slova, ke kterým už jenom dodávám, že si samozřejmě jsme vědomi, že přes jakákoliv vyjádření to nejdůležitější je vždycky začít sám u sebe. To je velmi těžký úkol, ale šance tu je, protože, jak říkával Václav Havel, já tento výrok miluji, svět je ztracen jenom do té míry, do jaké je sám ztracen. Nyní poprosím sbor Gymnázia z náměstí Tomáše Garrigua Masaryky, aby uzavřeli tento dnešní večer, nebo jakýsi oblouk, protože potom bude hrát ještě kapela samozřejmě, a pomohli nám zaspívat si státní hymnu České republiky. Krát vám děkuji, milí studenti. Nyní pár informací k tomu, jak to bude probíhat dál. Poprosím, aby se už zároveň chystala kapela Blues Station. Poprosím zároveň režii, aby podruhé pustila beze zvuku tu smyčku z autentického Zlína z roku 1989. Kapela Blues Station nyní bude hrát 20 až 30 minut. Tím celá akce vlastně skončí, respektive přesune se do divadla, protože právě tam ve velkém sále v 19.00 začíná nekorektní kabaret Ovčáček Čtveráček, který je beznadějně vyprodán, proto bohužel musím říct, že dnes lidé i stojí a sedí na schodech, takže pokud náhodou nemáte lístky, spíše vás musím přesměrovat na lednové reprízy, protože i ty prosincové už jsou zcela vyprodány. Poté, co dohraje kapela, tak vám ještě určitě pustíme přímý přenos Václavského náměstí, už tentokrát se zvukem, zatímco se bude uklízet, ale zapomněl jsem říct i to podstatné, že po kabaretu Ovčáček Čtveráček v divadle následuje diskuze s panem docentem Milanem Uhdem a jak jsem již špatně předeslal s novinářem Respektu Jaroslavem Spurným. Dámy a pánové, moc krát vám děkuji za vaši účast. Hezky se bavte a hezký sváteční večer. Naschledanou. We'll be right back.
And this day ain't nothing shaken. This ain't nobody business. Nobody business what I do. If me and my baby was too fine, in the very next minute you will know this be alright. This ain't nobody business, nobody business what I do. Přátelé, děkujem moc. My dneska zde zůstaneme teď už na věky a hrajeme dál. Písnička se jmenuje Drive It Home. Home.